Nazdar lidi, od mikrofonu zdraví City se po dlouhé době se vám opět hlásím s takovým menším překvapením, protože jelikož jsem dlouho natáčel, tak jsem si scháněl, nebo chtěl jsem si vypůjčit tuhle úžasnou hru. Jestli to prostě poznáte, jsem zvědavý, jako je to úžasná grafika, jak vidíte, a to jsou střední detaily, upozorňuji, protože musím nahrát přes Fraps. Nerozumím si to s Open Broadcast Software, ale nevadí. Je to Star Citizen od mého velmi dobrého kamaráda s přízvukou Tower C ze Srbska. Je to... Velmi rád si tohle vždycky zahraju, protože opravdu je to úžasná hra a já ji nemám z jediného prostého důvodu. Vemte si, že zatím máte přístupněno momentík. No, čau. Vidíte lidi, to je strašný, člověk se prostě po několika měsících vrátí k natáčení a hned do otravu na mobilu z práce. Nevadí. To děláme tohleto. Jak jsem říkal, je to Star Citizen, je to od mýho kamaráda Tour C ze Srbska. Je to opravdu úžasná hra, je zatím teda, co si za ty peníze, které tady do toho máte, nechci nic říkat, ale ten Tour za to dal 80 euro, možná něco přes, si koupíte jenom loď a tenhle hangár, plus teda, to vám hned ukážu, Arena Commander, to je asi 5 euro navíc jenom, nebo kolik. Jo, tam můžete právě testovat svoje letadlo, jak se s tím lítá, je tam různý způsob lítání, toto vám vysvětlím samozřejmě někdy, až třeba budeme natáčet dál, ale chci vám prostě jenom tu hru představit. Je to absolutně úžasná hra, jo. Ty z vás, kteří jsou oldschooloví hráči a hráli třeba, já nevím, Starlancer, tak to je přesně Starlancer v novým kabátě. Absolutně perfektní. Tuhle loď, co tady má, Hornet, by se dal připomínit k Wolverineu s Rizlej s Raptorem. Prostě obrovská palebná síla s úžasnou agilitou. No, nevadí. Tak, ten Star Citizen je prostě jakoby indie hra, ve své podstatě už asi indie není, protože už to vybral přes 25 milionů dolarů na vývoj pro toho chlapa. Pracoval na tom už 10 let, jenom algoritmy tohle, pak čekal na CryEngine, až mu vydali CryEngine 3, tu vydali a bum, začal okamžitě ládovat všechno, co se týká gameplay, jakoby letecký simulátory, plus Techcon, nedávno, myslím, že před týdnem, vydal první video ze first person shooter, ze střílení. Jo, takže opravdu ta hra bude úžasná, bude tam mít prostě cargo lodě, přepravní lodě, který prostě budou přepravovat materiál, munici, všechno možný. Budete mít samozřejmě nějaký mercenary, žoldáky, který budou chránit, piráty a tak dále, a tak dále. Tak, teď tady vidíte, říkám, jsou to střední detaily momentálně. Pro ty z vás, kteří se zajímají jakoby na settings, které by dokázal jakoby se nastavit, tak ta hra je perfektně optimalizovaná pro počítač. Tudíž i když budete mít ty minimální požadavky, který to momentálně chce, což je 4 jádro, nějaký starší generace plus gigová grafika, rozjedete to na minimální detail na 60 fps, prostě absolutně perfektní. Doporučuji mi na to knipl. Jo, jako sice se to ovládá přes klávesnici a myš, ale to nevadí. Tak, vrhneme se přímo do boje, abyste to viděli, jak to bude fungovat. Já jenom, že za začátku vždycky mi nejde míření. Pohybuje se to, jakoby počítá to už s fyzikou, že se to bude pohybovat, jak by se to mohlo pohybovat v reálu. Jo. A vidíte ten rozpad lodí? To je prostě absolutně perfektní, jako ten damage model. No, trochu zrychlíme, aby jsme neplavali, jak já tomu říkám. Tak teď vám ukážu, jak se zaměřuje krásně raketa, jo, prostě úžasná. Jenom ten počítač, jak se vám komunikuje, to je prostě perfekt. Tak, boom, raketa dole, myslím, že chcípne, protože nemá štíty, jsem takhle sundal štíty, už by odtečkom ta raketa měla dorazit teoreticky. Vidíte, boom, pěkný, nádhera. Opravdu ty efekty, to je něco absolutně úžasného. Navíc já tady, než raket na ní zautočím, tak trochu zpomalím, ukážu vám, vidíte ty trysky, no, já to ukazuju, to nevadí, jak se pohybuje, opravdu on, ten chlap, počítá s tím, jak by se to mohlo pohybovat v reálu, ta loď. Jo, že prostě... Když chce brzdit, tak ty trysky brzdí za vás, jo? Aby to prostě mělo něco jakoby v atmosféře, že lítáte. Pak tady máte systém lítání, jestli jste fanoušci Battlestar Galactiky, tak jako kdybyste lítali s těmi raptorama, jo? Prostě úžasný, viperama, pardon, ne raptorama, prostě kloužete se tím vesmírem, jo? Prostě máte jenom dopředu do strany trysky a pak když chcete přidat, tak musíte přilápnout plyn. Jo, nedá se to prostě jako jinak udělat. Tadyhle prostě po levé straně vidíte moje zbraně, jaký tam máte, samozřejmě vpravo nahoře vidíte scan nepřítele, wow, já ho ztratil teď. Jo, je to prostě různý a navíc tenhle ta hra podporuje program, který se jmenuje Voice Attack, což znamená, že pomocí hlasu ovládáte tu svoji loď, můžete nastavovat štíty, zbraně, energie, všechno možný. Bohužel já to teď nenastavuju, protože
je tam, jelikož to mám půjčený od svého kamaráda, tak jsem si nenastavoval ten nastavení ve hře, tudíž mám základní defaultní nastavení klávesnice s tím, s kniplem. Jo. A vidíte, jak to klouže ta loď? Prostě se hned neotočí. Jo? Pluje tím vesmírem, nádherně udělaná fyzika. Opravdu, i když je to beta verze, nebo spíš alfa verze, ani nevím, jak bych to měl nazvat. A teprve jakoby tam dávají nový a nový věci, tak už ta hra je absolutně perfektní. Jo, co se týká to, co vypustí do světa, tak většina lidí se z toho posadí na zadek. Okamžitě. Teď jsem vám narazil do strojdu. Jo, tadyhle to pustíme. Afterburner, aby jsme se pěkně zrychlili a neletěli dost pospátku. Jo, teď jsem dostal pár ran. No tak. No jo, vidíš. Jo, vidíte prostě ty detaily, to je absolutně perfektní. Jo, ten CryEngine 3 dělá svoje. A říkám, je to perfektně optimalizované na počítači, jo. Na konzole to ani nebude vycházet. Vidíš, já věřím tomu, že si ten standard jakoby ty optimalizace zachová a nebude prostě to nějak jakoby padat, nebude to mít žádný problémy. Zatím jako abych vám řekl, jenom teda konfiguraci, abyste se nelekli, jako kdybyste to chtěli zahrát někdo z vás, kdybyste získal nějaký klíč nebo něco, tak mám 4 jádro, i5 poslední generace, 3600 GHz, nebo kdy tam je, teď nevím, a NVIDIA grafiku 2 GB, 650, takže starší kus, ale prostě fakt to funguje, jak má. Pak teda RAMku mám teda 16 GB, ale to podle mě je zbytečný, abyste měli. To je fakt, kdybyste chtěli nahrávat videa a podobné věci. Tak, myslím si, že by to jakoby mohlo být všechno k tomu input tomuhle. I když možná ještě dodám, je tam jakoby každoměsíční nebo každodvouměsíční soutěž, kde pošlete do toho Industries, nebo jak se jmenuje, svůj návrh lodě. On si prostě okoukne, jestli se mu líbí nebo ne. A když prostě vyhrajete, tak vám zadarmo dá účet a zadarmo vám dá jakoby tu vaší loď, abyste si ji mohli mít v té hře, takže jakoby není to jenom žímačka na peníze. A jako říkám, jako pod, je to že ten voice attack a takovéhle ty věci si budete muset samozřejmě dokoupit k tomu. Jo, je to trošku náročnější na peníze pak ta hra. A už jenom tohleto, co tady vidíte, máte za 80 a furt jakoby toho moc není, jo? Takže lidi by si řekli, že jsme blázni u Reaperů, že si to prostě chceme smíka začít hrát. Ale je to opravdu něco, když jste oldschoolový hráči a hrávali jste ty staré vesmírné hry, tak tohle je přesně ono. Perfektní ovladatelnost, perfektní zábava, nic navíc. Jo, sice to podporuje Oculus Rift, podporuje to ty voice a taky podporuje to i jiný blbiny, ale nádhera. Jo, tak myslím, že by to mohlo být všechno pro teď, abych vám tohle teda představil. Ještě vám třeba ukážu, jak můžete jakoby chcípnout, no já zkusím, aby mě zastřelili, vlítnu mezi ně. Mám právě damage model, na svý lodi asi teď neukážu, to je, bych chtěl, aby do mě někdo z nich vystřelil, ale já nevím, jestli to dovedu. Jo, ale jedny štíty dole, no ten počítač s váma krásně komunikuje, jo, je to prostě pohodička, fakt se mi to líbí. Tohle to nalákám na sebe teď. Ale raketa. Bum, bum, bum. No tak, trefně. Raketa nikde. Zadní štíty dole. Zkusím se neuhýbat, jestli se prostě mě trefí teď. Jo, vidíte, teď mi urval kus křídla vzadu. Bum, urval mi další kus. Jo, je to prostě něco absolutně perfektního. Vidíte to? To je prostě ten model poškození. Vždycky to pak má nějaký vliv na to, jak lítá ta letoun, jo, popřípadě vám ničí zbraně, jo, když se trefí do zbraně, zničí vám kus zbraně, jo, zatím mi nezničilo žádný moje pomocní motory, takže furt se budu moc hýbat, jak potřebuju, ale už budu pomalejší. Navíc moje štíty teď budou trochu mizerný, jo, tadyhle vlevo nahoře vidíte poškození. Tak, to je teda všechno, co jsem vám chtěl ukázat, díky, že jste se koukali a určitě budu natáčet zase, co bude za všechno okolo, znáte to. Díky a zatím ahoj.